Tak dobrý odpoledne, já vás vítám na druhé části dnešního semináře, panelu, který je nazvaný Alternativy. Na tomhle tom panelu uslyšíte příspěvky tří panelistů. První bude Milan Smrš ze sdružení Eurosolar, který bude mít jako první prezentaci. Potom bude mluvit zástupce Socolu Michal Dzurenda. Já se moc omlouvám. Tam ten háček nějak k tomu, nějak to k tomu svádí. A v neposlední řadě se tady ukáže Radek Kubala z Hnutí Limity jsme my. Tak a ta debata bude koncipovaná tak, že proběhnou tyhle ty tři příspěvky a po každém z nich bude prostor pro krátkou debatu, abyste mohli reagovat rovnou, pokud budete mít nějaké otázky nebo připomínky, ale asi bychom to drželi tak nějak krátce a debata čímkoliv, co vás k tomu napadne, bude až posléze. Tak abych to nezdržovala, tak já už poprosím Milana Smrže a jeho prezentaci o nazvanou Žádné sny, ale fakta technologické možnosti udržitelné energetiky. Ten název se dovídám až tady, tak proto. Opravdu, zní to hezky. To určitě je báječné. Děkuji za pozvání. Eurosolar je tady málo známá organizace, nicméně je to organizace, která stála u zrodu německé a evropské energetické transformace. Svým prvním prezidentem Hermanem Scherem, který měl takovou odvahu a takovou jasnozřivost, že již v roce 1988, kdy tato organizace byla založena, řekl, že je možné úplné zásobování obnovitelnou energií. A když to tady řeknou v našich českých luzích a hájích, tak většinou sklízím posměch a říkají, že přece nesmysl. A tak já prosím vás, ta prezentace je připravená jenom jako taková sonda k možnostem obnovitelných zdrojů, protože to téma je pochopitelně mimořádně široké, ale dotknu se tam některých věcí, které tady byly naznačeny, anebo které byly sneseny jako otázky. My se na to díváme poněkud šířej, nebo chceme se na to dívat šířej než jenom technologicky, protože sdílíme, že tím zásadním problémem současného světa vidíme tam vlastně dva. Vidíme tam klimatickou změnu a potom tedy jakýsi sociální dopad toho všeho. Že žijeme v maximálně nespravedlivém světě, kde tři lidé vlastní majetek jako těch 600 milionů nejchudších. A to samozřejmě není jaksi zásluha jejich podnikatelských schopností a aktivit, ale je to absolutní nesmysl, nonsens. Takže to vidíme jako velký problém a myslíme si, že obnovitelná energie je cestou k nápravě těchto věcí. Možná, aspoň částečné nápravy. K té klimatické změně je dobré říct, že máme skutečně velký problém s tím, jakým způsobem narůstají stále emise, přestože již proběhla vlastně 25. konference Spojených národů o klimatu. A vidíme, že ty každoroční příspěvky jsou ne stejné, což by teda produkovalo nějaký lineární rozvoj, ale že jsou stále větší, čili to produkuje rozvoj exponenciálně. A když už jsem zmínil tu německou organizaci, nebo tu evropskou organizaci pod vedením, bohužel zase zesnulého Hermana Schera, tak bych chtěl říct, že on navrhoval jiné řešení, které mě přišlo, nebo nám přišlo v tom boardu Eurosolaru velmi mazané a chytré a realistické. To znamená, ne pojďme se dohodnout všech těch 200 států, protože víte, že když se budeme třeba i v této skupině chtít dohodnout, kam půjdeme potom na oběd, tak to bude dost problém. Když je těch států 200, tak je to vlastně nemožné se na něčem dohodnout, protože každý pevně má mandát, aby pevně zastával své stanoviska a zájmy té své země. Takže on navrhoval, udělejme to jinak, udělejme klub lidí nebo klub zemí nebo států, které si řeknou, ano, my budeme pracovat na tomto problému, spolupracovat, půjčovat si peníze, experty, pomáhat si, stavět si to navzájem, dělat společný výzkumní programy a tak dále. A tento klub zůstane otevřen komukoliv. A to je podle mého správná cesta. Prostě ty aktivní musí být na začátku, vpřed. A ti ostatní se buď přidají, anebo pak budou platit za to, že se nepřidají. Tohle sice není z Čech, protože já se snažím to pojímat trošku jako šířej, to je graf z Ameriky podle Gallupa, jak se během posledních 25 let mění mínění lidí, jestli je klimatická změna tedy problémem velkým, to je taková křivka, a tomu odpovídá recipročně křivka, že tedy to není žádný problém, nebo menší problém.
je to bizarní. Ta skutečnost je bizarní, jsou tam dvě bizarní skutečnosti v tomto grafu. Ta jedna je, že za 25 let výzkumu James Hansen a další, prostě nedošlo prakticky žádné změně posunu mínění. Za 25 let, jako kdyby tedy veřejnost toto vlastně vůbec nevnímala. Americká veřejnost, no, tě obávám, že to bude vždycky velmi podobné. To druhé bizarní je, že ty zlomové křivky, většinou třeba tady ne, to nevím, co se stalo tady, je to těžké to interpretovat, čili to leze rádu jedno, to leze rádu. To jsou volební roky, čili toto je Trump, Obama, Obama, Clinton, Clinton. Už popředtím. Tady jsou ceny, prosím pěkně. To je z banky Lazard, která, já jsem o tom psal na svém blogu i dnes, jo, a oni říkali, ach, nějaká banka, ta, co ta rozumí energetice? No, ta energetice samozřejmě nerozumí, když budu chtít dávat diodu k fotovolce, se jistě nezeptám banky, ale zeptám se tedy, když půjde o peníze. No, tak tomu asi rozumím. Tak to jsou, oni dělají scénáře energetické, respektive pro velké firmy, které tady byly jaký zmíněné, pro Arevu, pro Enel, pro Iberdrolu a takový další evropský prostě giganty energetický. A tady to jsou vlastně LCAO ceny. To znamená, to jsou ceny, samozřejmě, a tam jsou ty dotace. Ne, tam žádný dotace nejsou. To je výrobní cena a je to prosím pěkně provozní cena za dobu předpokládané životnosti. No, vydělená tím, který kolik kilowatt hodin prostě to vyrobí na tý průměrný nějaký štaci. Jsou to teda americké hodnoty s přihlédnutím k evropským. A vidíte tady, že ta fotovoltaika, ta fotovoltaika jako průmyslová, to znamená, to jsou ty velké fotovoltaické elektrárny na polích, co se české veřejnosti nelíbí, chápu, a vymýšlíme tedy nějaké jiné aplikační plochy tady v Čechách a doufám, že to projde, no a, ale ona to ve skutečnosti není žádným problémem, jo? Protože třeba se pracuje s agrovoltaikou, to znamená, je to fotovoltaika na polích, nad těmi produkty a samozřejmě v dostatečné výši, tak aby tam mohly jezdit zemědělské stroje, prostě těch aplikačních možností je spoustu. Ale to, co je podstatné, že tato cena té fotovoltaiky, která byla samozřejmě jedna z nejdražších, to je ta individuální to je vlastně ta fotovoltaika průmyslová. Tak ta se snížila prostě sedminásobně za těchhle pouhých 8 let. Kam to půjde dál, že jo, to už jsme tady slyšeli od Edy. Asi úplně k nule to nepůjde, protože zadarmo to nikdo nebude ani vyrábět, ani prodávat. Ale ta cena je nízká, asi už je ustálená, možná o trošku se to ještě sníží. Jo. Ale roste účinnost, to znamená, že to vyrobí na tu jednu investici, prostě to vyrobí více elektřiny. Tady máte podobné srovnání, taky z té banky Lazard, kde jsou srovnány tedy různé náklady. Tohle to jsou úplné náklady, to znamená investice a provozní. Ty provozní náklady jsou samozřejmě dost nízké. U toho soláru a větru potřebujete tam nějaký checking, potřebujete tam nějaké opravy, ale nepotřebujete tam kupovat slunce. Jak říká jeden německý novinář, významný říká, slunce vám fakturu neposílá. Jo, velmi jednoduše. A tady samozřejmě, nebo to známe, šel z té povídky Jiřího Wolkera o tom, jak to někdo chtěl zkusit. No ale tady vidíte, že ty ceny jsou už v roce 2017, jsou srovnatelné, koncem roku 2016, srovnatelné jenom s provozními náklady uhlí, kogeneračního, plynové kogenerace, uhlí a jádra. Já jsem schytal, když jsem na svém blogu popisoval tyhle ty grafy, já jsem je tam nechtěl uveřejňovat přímo a odkázal jsem na ty studie, tak jsem schytal velkou kritiku, výsměch, že banka, to už jsem vlastně říkal, ale tady je prostě podobná od agentury Bloomberg, která samozřejmě je teda u nás více známá. Vidíte, že ten rozdíl není asi tak veliký, jako byl tam, ale stejně ten vítr a svým způsobem i ten solár na těch nejlepších lokalitách je tedy levnější. Jo? A ten posun v čase je prostě, tohle jde dolů a ten fosil plyn jde nahoru. To je si myslím, agentura, která je
velmi kreditní a dělá prostě různé finanční studie. No, já tady mnoho bylo řečeno, možná k tomu o tom fosilu bylo řečeno lecos, já tedy vím o čísle 2/3, ale to je celkem jedno. Chtěl bych zastavit u toho plynu. Jo. U toho plynu Eda Sequence prezentoval 600 gramů na kilowatt hodinu. To si myslím, že jsou ty staré údaje, protože můžete si opět na mém blogu přečíst, nebo možná publikovaný někde jinde, zemní plyn není řešení. Protože zemní plyn spolu přináší obrovské externí emise metánu. A u metánu bylo zjištěno, že vždycky se tvrdilo, že on je 21krát aktivnější klimaticky než oxid uhličitý. Ale není to pravda, protože to platí tedy v dlouhém časovém horizontu. Ale my tuhle tu věc musíme vyřešit za 20 let, řekněme, nebo za 30. A v těm 20letém úseku je ten metán 85krát horší. To znamená, je to úplně zásadní klimatický činitel. Je to důvod pro to, abychom jedli třeba méně masa, aby se pěstovalo méně krav, je to důvod pro to, abychom třeba nekompostovali. Bude na mém blogu krátce článek o tom, jestli je kompostování skutečně tak ekologická ikona, že jo? Ale je to vlastně špatně. No, jádro, o tom mluvil Eda Sequence dostatečně, čili to přeskočím. Zásoby uranu jsou na světě omezené, samozřejmě byť třeba u nás něco ještě je. Často se tvrdí, že jsou také v mořské vodě a že tam bychom to mohli těžit, ale když jsem pracoval na katedře energetiky VŠKT, tak jsem se tam setkal s člověkem, který v Japonsku vlastně to řešil, tuto věc. A je to technologicky schůdné, ale je to prostě drahé. Protože toho uranu je trošku víc než těch jiných prvků v mořské vodě, stejně tak, jako je tam třeba trošku víc zlata, ale ani to se nevyplatí. A jako říct, že máme uranu třeba na 5000 let v moři, je prostě, to by znamenalo to celý moře přečerpat. Takže to můžete si představit. To je prostě 4 km průměrná hloubka, 2/3 celé země je pokryto mořem, tohle to přečerpávat. To přece stojí energii. Tam nejde o to, že bychom nějaké suroviny v budoucnu neměli. Všechno bude, ale bude to nesmírně drahé a energeticky náročné to získat. A tu energii my chceme spíš snižovat, než zvyšovat, že? Jak tady bylo mnohokrát řečeno. A je v tom jistý společenský konsenzus. Fúze, jo. Když mě bylo 20 let, což už je tedy dávno, a trošku jsem tak pošilhával po nějakých technických oblastech, tak jsem si říkal, a často jsem četl, ta fúze za 25-30 let tady bude. Jak buldozer to těchto 20-30 let hrne před sebou celou dobu. A nic se neděje. Poslouchal jsem rozhovor Jana Procházky, českého fyzika plazmatu, který tvrdil, že může být dostupná až okolo roku 2090. No tedy jako za 72 let. To je teda přece jenom hodně dlouho, kde ten svět bude, možná kde budeme my jako společnost. Jo? To nikdo samozřejmě neví, to je prostě ty peníze, které jsou věnovány do výzkumu fúze, a tak tací jsou, jo? Tak ty jsou absolutně vyhozené. Já nechci popírat, prosím pěkně, základní výzkum, jo? To je potřeba, ale technologický výzkum v téhle věci je prostě absolutní nesmysl. Jo? Našel jsem článek Giuseppe Sima, který tvrdí něco podobného, on to tam nespecifikoval, ale desítky až třeba stovku let, říká. Takže to je prostě, zatím se, oni teď jásali s tou fúzí, říkali, teď se podařilo, báječné, my jsme zapálili prostě tu jednu, tam mají v komůrce, mají to deuterium, tritium a soustředěným prostě paprskem laserů, mnoha laserů. Prostě to zapálí, tam dosáhnou teploty několik milionů stupňů a dojde tam k reakci. A oni z toho vytěžili víc energie, než bylo v těch laserech. To je prima, jo. Jenže, prosím pěkně, v té komůrce se jim to povedlo jednou za den. Jo. A nám se to v tom Tokamaku, nebo v tom ITERu, že jo, teď se to takhle trošku jako propojilo, tyhle dva projekty, ten Tokamak je ruský, ITER je západoevropský, a všichni se na tom podílí, všichni na to platí, i třeba Rakousko, který nemá žádný jaderný elektrárny, takže hrozně prskají, ale protože v Evropě Euratom jako jedna z těch základních smluv, že jo, tam byla ta smlouva o uhlí a oceli a další, a Euratom je jedna z nich. Takže oni musí, no, a my to budeme potřebovat, muset zapálit u mě tohle, aby to běželo celý.
stokrát nebo tisíckrát za vteřinu, zatím se to povedlo jednou za den, jo, tak to je prostě spojeno s obrovskými technologickými problémy. 5. října tohoto roku velmi pravděpodobně proběhne v Senátu České republiky, bude to určitě na našem webu agrosolar.cz, proběhne představení programu nebo scénáře úplného zásobování České republiky obnovitelnou energií, které by měl přednést pan profesor Christian Breyer z Laparenské univerzity v Jižním Finsku. Tento muž se s tím zabývá, udělal scénáře pro zásobování prostě určitých regionů a je to řešitelné během třeba 20-30 let. Už je muselo by se do toho jak přijít. Vemte si, já jsem nedávno četl takové zajímavé srovnání o tom, že jsou technologie třeba i záchytu oxidu uhličitého. Jo, velice dobrý, jo. Já jsem se s tím taky myšlenkou docela dlouho zabýval, ale šel jsem úplně jinou cestou. Ten by se dal pohltit v bazických hlavninách, ale ne proto, aby se spaloval. Jo, dokonce ani by to nestálo tolik. Jo. Ale tohle samozřejmě jako asi není úplně správný řešení. No, jo, to jsem chtěl říct, že vlastně kompletní zásobování České republiky znamená, že to je elektřina, teplo a mobilita. Elektřina, teplo a mobilita, všechny tyhle ty tři jaksi oblasti. A je tam akumulace, jsou tam nové sítě, všechno v tom je. Ten scénář pro Českou republiku by měl stát pouhých 100 000 euro, který my jsme tedy neúspěšně hledali na vládě, u parlamentu a tak dále, různých soukromých podnikatelů, protože oni řeknou, to je přece nesmysl. Že? Protože to tady bylo zmíněno, tím základním problémem, nebo spíš tím základním bodem, na který se poukazuje často, je takzvaná intermitence obnovitelných zdrojů, to znamená nepravidelnost jejich dodávky. To je bylo zmíněno, je to samozřejmě pravda, a my ale na to můžeme namítnout, že obnovitelné zdroje zdá se, že do určitého podílu v síti zvyšují stabilitu sítí, místo aby služovali, že jsou možné přesné předpovědi na desítky hodin dopředu, že existují akumulační techniky a že existují smart grid, chytré sítě. A kombinací těchto věcí, to znamená jak na výrobní stránce, jak na výrobní straně, tak na akumulační straně, tak taky na straně spotřeby, protože spotřeba se nechá řídit, já vám řeknu o jednom případě, který organizoval Fraunhoferův institut v Německu a který byl velmi úspěšný a byl velmi jednoduchý. Ale nejdřív se věnujeme teda tomu prvnímu. SAIDI je parametr stability sítě. Jo. Je to počet minut blackoutů za rok na průměrného spotřebitele proudu, čili je to dost jednoduše definováno. Vidíme, že tady jsou prostě ty země, které jsou na tom docela dobře. Německo, že jo, tady vidíme Švýcarsko, Dánsko, Lucembursko, až tedy po ty, které jsou na tom dost bídně, jako Pobaltské republiky, Polsko, Malta třeba, protože tam nevím, jestli jsou nějaké přivedené zdroje zvenku, to nevím, a Rumunsko je na tom dost bídně. Ten rozdíl v Evropské unii nebo v Evropě je dost velký, ale tady vidíte graf ve spojení s nárůstem percentuálního podílu obnovitelné elektřiny v síti v Německu. Jo. Tady vidíte, jak roste podíl, že to je teda jako v Poděvči, tady je 35%, o 30, že končí to v roce 2015. Dneska Německo má v síti, za ten necelý půl rok má v síti 42% obnovitelné elektřiny. 42%, můžete si to najít na Energy Charts Fraunhoferova institutu. Paní Merklová říkala někdy, jako v 90. letech, ona byla spolkovou ministryní životního prostředí a říkala, že ví, že je možné mít v síti jenom 4% obnovitelné energie. Dneska je 10x tolik. Zřejmě to nakoukali experti z RWE a EONu a podobně. To už nebudeme dohledávat. Takže vidíte, že to SAIDI tedy klesá. Jak to bude dál, to je samozřejmě otázka, protože nad 55% obnovitelné elektřiny v síti je potřeba zvýšenou měrou stavět akumulátory. Jo.
akumulace. Tady je něco k té předpovědi. Představte si, že lze až na 4 dny dopředu předpovědět s chybou. Tady jsou dvě křivky, které se prakticky překrývají až na některé nepatrné zbytky. A jedno je předpověď a druhý je realita. Tento systém, který umí předpovídat na základě systému počítačových, které se učí, tak tento systém je umí předpovědět třeba mlhy v údolí. To neumí normální meteorologie. Jo? Ten umí předpovědět, kdy sklouzne sníh z panelu. To neumí předpovědět normální. A víte proč? Protože těch panelů, které jsou sledovaný a měřený, a víš se, kolik dodali, jo? Tak těch jsou 10 000 nebo 100 000 v Německu. A vy máte vlastně 100 000 měřících bodů. A každou chvíli máte data z toho. A vy můžete ten počítačový, komputerový systém, který to vyhodnocuje, vy ho můžete vlastně naučit se učit z těch chyb, které udělá. Něco podobného je u větru. Podívejte se, ta černá čára, zase to je prostě až tedy několik dní dopředu, že ano, 4-5 dní dopředu, tak ta černá čára je skutečnost větru. Tohle to je klimatický model, který teda moc jako velmi, velmi občas jenom se přibližuje té skutečnosti. A ten červený, to jsou ty neuronální sítě, to je to, co jsem popisoval. Čili to je prostě systém předpovědi, který se učí z minulých chyb, čili se chová jako biologický systém, tak v uvozovkách trošku jako my, zakopneme, příště si dáme pozor na to místo. A má prostě spoustu meteorologických dat a spoustu těch výstupních dat z té fotovoltaiky. Tak, akumulace elektřiny. Já se u toho trošku zastavím, protože to je velmi významné téma, kterému se pochopitelně nevyhne. Bateriové systémy, o tom bylo řečeno, ale jako přece jenom na to množství jsou jako možná těch aut jsou vynikající do jednotlivých domů, ale na pokrytí potom nějaký zásadnější pokrytí možná nestačí ani ty maskovy, Elon Muska, velká megafabrika, ale jsou tady gravitační zásobníky, které prosím pěkně, jsou se uvedl na druhém místě, ale to je idea. Ale idea mimořádně zajímavá, za kterou pan profesor Heindl z Volkswagenské univerzity dostal cenu kreativního myslitele z Volkové republiky Německo. A je to prosím pěkně, on navrhuje, a on to dokládá, že to je technicky reálné. A budete, když to budu právě považovat za šílené. On vyřízne ve skalním bloku podloží písmo velikosti třeba 1 kilometru a pod to ten uvolní, co se to dá, všechno jde, lze technologicky. Pod to dá vodu a tu vodu bude prostě v chvíli přebytku elektrické energie natlakovávat, ten písmo vám poleze nahoru, utěsněn tam, to taky jde. A potom případně zase ten klíč bude klesat. V tomto místu můžete uskladnit úplně nejlevně, ale prosím pěkně to není. Jo. To je jenom jako idea a nevím ani, jestli to je malý. Berte to prostě jenom jako nápad. A ve chvíli nedostatku prostě bude ten klíč zase klesat. Něco jiného je případ syntetického metanu a vodíku. To je systém, který se jmenuje P2G, to znamená Power to Gas. A je to vlastně systém, kdy vy z toho přebytečného, z té přebytečné energie elektrické elektrolyzovaný živé vody uděláte vodík a necháte ho reagovat s oxidem uhličitým ze vzduchu, ne samozřejmě s fosilního spalování, to by nemělo žádný smysl, ale ze vzduchu a potom dostanete metán. A ten metán to je vlastně zemní plyn. A zemní plyn je něco, na co je naše technologie, na rozdíl třeba od vodíku, jo, který je přece jenom trošku jako problematický. Teprve teď vzniklo Evropské centrum na výzkum skladování vodíku a tak dále, či to je trošku problém. Asi se to taky dá, ale my na ten zemní plyn máme celou síť rozvodnou, my máme prostě na to všechny technologie, ořáky a ten zemní plyn je multitalent. Můžete použít na kogenerační výrobu elektřiny a tepla, na výrobu samotné elektřiny, na výrobu samotného tepla, na pohon aut, jo? Compressed Natural Gas, CNG, mají cedule, že se nesmí s tím jet do podzemní garáže, zákaz vjezdu. A
ale i jako technologické, nebo můžete mít hořáky, pece na zemní plyn, to všechno je a my s tím můžeme dělat, ta civilizace je na to navyklá. Ve všech státech, v České republice notabene víc než jinde v evropských zemích, je velmi mnoho podzemních zásobníků. A ty podzemní zásobníky nejsou kavernové, to jsou většinou vytěžená ložiska zemního plynu, kde už ten zemní plyn tedy byl pod příslušným tlakem stejným a lze to jenom vlastně obnovit. A nebo to můžete nacpat vlastně do těch vysokotlakých sítí zemního plynu, do těch vysokotlakých potrubí, že jo, kde třeba na konci zimy je, já nevím, třeba 20 atmosfér a na konci léta tam můžete mít třeba 180, přesně. Vaší možností jsou prostě setrvačníky, které zase jsou jako malý. Jo, chtěl jsem říct k tomu, ten syntetický metán, to ve Verle, myslím, že automobilka Opel už postavila takovouhle věc, jakoby provozní, to tam jede. Já jsem viděl v Německu takovou jako laboratorní trošku u jedné firmy, ale tohle to je skutečně už jako průmyslová aplikace, která má, jede v nějakých jednotkách megawattů a jako výkonů. A vedle toho je ve Spolkové republice Německo kolem 30 takovýchto různě modifikovaných výrob, víceméně na nějaké poloprovozní bázi. Ale stejně tak můžete skladovat teplo. Můžete ho skladovat v umělých zásobnících tepla, třeba v Dánsku, kde mají hodně větrné energie. Všude je nějaká energie. Neexistuje místo, kde nebyla žádná energie dostupná. Tak je jako zachytit. A ty umělý zásobníky tepla, to jsou prostě rybníky nebo povrchové nádrže, ryby tam žádné nejsou, které jsou tepelně hydroizolované, tepelně izolované, zakrytý ze zhora a v nich se ohřívá voda přes letní období, většinou větrem třeba v Dánsku, na 95 stupňů a pak se s tím ta vesnice vytápí bez jakýchkoliv emisí. No, a nebo můžete i přírodní akvifery, které vymyslel pro vytápění a chlazení spolkového sněmu neboli Bundestagu ve staré historické budově Reichstagu Sir Norman Foster v 90. letech, prosím pěkně. Takže to je výhoda, že jo? My jsme taky uvažovali o tom, že bychom třeba nějakým způsobem pokusili energeticky sanovat parlament, nebo tohle samozřejmě to jako vůbec historický budov nic takhle nesmí být. Protože ti poslanci potom, když sedí v budově, která je, já nevím, 80% vytápěná a obnovitelnou energii z projektu z 90. let, prosím pěkně, tak nemůžou říkat, že to nejde, že? Nebo je to prostě trošku těžký. Tak, chtěl jsem jenom poukázat, že jsem nedávno vydal knížku, napsal, která se jmenuje Energie v přírodě a v nás. Je to o takových těch přesazích energetiky, o akumulaci je tam spoustu, jak akumuluje prostě třeba příroda, jak akumulují lidé, zvířata a můžete si dáme koupit za přednáškou cenu 200 korun, když si budete chtít. Jak si můžete koupit z výkupectví za 245. Děkuji. Takže tady chci prezentovat prostě, že jsou úplně nové technologické možnosti třeba ve větru. Tohle je jeden absolutně nejlevnějších a nemusíte tam stavět žádný stožáry, čili žádný oponenti nemůžou říkat, že to prostě je ošklivé a že je to ohavné a že to nechtějí a že to mrší tedy krásnou českou krajinu. Ta hustota je veliká, ta hustota je prostě víc než desetkrát větší než současných větrných turbín, těch třeba 120 metrových. Jo? A tady prostě tohle ten parametr je full load hours, to jsou tedy hodiny plného výkonu. Těch je ve výšce, jich je 6000 hodin za rok. To znamená, že my vlastně tam máme ten vítr pořád. Normální to FLH pro ty vrtulové elektrárny je třeba, nevím, 2000 hodin. To znamená, že tam čtvrtinu toho roku nemáte nic, jo, protože to jsou i ty hodiny těho nižšího. To znamená, že tam nahoře vůbec nikdy nefouká. Tam fouká vždycky akorát méně. No a oni tvrdí, že toto je nejlevnější zdroj, i kdyby pracoval pouhých 600 hodin v roce. Jo, což je tedy méně než desetina, tak 8%. 7%. Takže to je. Jak to pracuje tohle? To je vlastně drak, který lítá v různých režimech, buď to jako v osmičce, když jste pouštěli draky, tak víte, jak prostě se to zmítá nahoru dolů a ta síla se převádí se mechanickým lankem prostě tady do generátoru. Jo?
A skutečně to je, a ta firma, která to dělá, Kaijen, ta nabídla italské vládě, že by chtěla pomocí této technologie zásobovat největší italskou hliníkárnu, o němž je známé, že to je ten největší zdroj energie. A právě v Německu třeba mají tyto podniky mají velkou výjimku z toho zákona. A nemusí platit, prosím? Pardon, chci se jenom zeptat, 10 kilometrů, to je dost vysoko, 11 kilometrech lítají dopravní letadla. Ano, jasně. Čili jak je tohleto jistění proti nějakému velmi mladému? Je to hladičce, ta se těch pojmlíkují, ne? No velmi jednoduše, pane, prostě se tam lítat nebude smět, sně, tak se nebude. Počkejte. A nikdo tam nekaží chybu, jak to běžně, je? Dobře, já to uznávám, ale stejně tak, jako se nelítá nad jadernou elektrárnou a nad petrochemickými závody, tam je jaký zákaz letu, tak prostě těch zákazů bude víc. Já myslím, že to nevidím teda jako nějaký zásadní problém. Samozřejmě může do toho někdo vrazit, ale já myslím, že jsou všelijaký elektronický systémy, varování a tak dále, že to může něco vysílat, co já vím. Takhle. No, tady jsem chtěl ukázat na to, jak vzrůstá fotovoltaika. My jsme viděli tu klesající cenu, což je dáno taky prostě zvyšující se účinností, protože vy vlastně tu fotovoltaiku získáte, nebo ten proud fotovoltaický získáte jako ze stejné plochy. Ale tady vidíte prostě, že to jsou prosím pěkně laboratorní podmínky. To znamená, že ty převedeny třeba do praktického systému budou třeba o 5 nebo 7 % nižší. To znamená, tady máte u těch více vrstvích, kde v tom článku vlastně každá vrstva pracuje na nějaký jiný vlnový dílce, tak tady vlastně vidíte, že to dosahuje v té laboratoři 44%. Že? A tady okolo mezi 24 a 24, či to velmi vzrostlo, tady jsou prostě ty napařované nebo ty tištěné články, jo, které jsou třeba barvivé, tam vůbec žádný křemík není. No a častým takovým námětem diskuze nebo kritiky té fotovoltaiky je to, no a co až teď doslouží, co budeme dělat s těmi ruinami těch fotovoltaických elektráren na našich polích. Jo, končím. Velice prosté, dámy a pánové. Existuje systém, který se jmenuje PV Cycle, a tam je recyklace těch fotovoltaických panelů a toho fotovoltaického zařízení dosahuje míry 94%. Neznám žádný jiný materiál nebo komoditu, která by byla recyklovaná v této míře. Budovy ve střední Evropě potřebovávají 40% veškeré energie. Tato budova je Technická univerzita ve Vídni, která byla během několika dvou let tedy přeměněna uprostřed města, to znamená s většími náklady, že jo, všechno just in time dodáváno a tak dále. Šetří 93% energie a sanace se v úsporách vrátí za 8 let. A když je ten jeden dům takový, tady to asi u nás nikdo neumí, jo, ale proč tam nejedou, ta Vídeň sakra není tak daleko, už tam nejdou na stáž do Vídně, třeba ty architekti, tak to přece musí jít všude. A tímhle tím způsobem bychom mohli ušetřit velké množství energie, kdybychom všechny domy takhle sanovali. To je sanace starého a teď snad jenom jeden nový dům, to je PEB, znamená Plus Energy Building, tedy budova, která vyrábí více energie, než spotřebovává. Tady máte parametry, budova je to kancelářská s fotovoltaikou, teplo z vrtů a je vlastně, ona prosím pěkně, ta budova není úplně odstřižená od sítě, by byla energoautarkní, to totiž není dobrý, protože třeba to budete muset opravit, to čerpadlo tepelné, nebo vyměnit nějakou energetickou, elektronickou součástku v tom fotovoltaickém systému a pak samozřejmě by to byla ouhá, jo? Ale ta budova prostě bilančně, jako Česká republika vyváží bilančně tolik energie, kolik by bylo potřeba na provoz všech osobních aut, pakliže by to byly elektromobily. No. Můžete spočítat jednoduchou trojčlenkou. Děkuju za pozornost. Já bych ještě něco podíval. Prosím. Já jsem tam měl ten seznam toho, co je jako vykonáno pro to jako fungování těch obnovitelných zdrojů energie, když se nám končil tím
Smart grid. Teď tam uděláte ještě jeden puntík, protože teď se ještě se vyskytne nová věc, co se jmenuje Energy Router, což má být systém, který předpokládá, že celá Evropa nebo i větší část se všemi zdroji a všechny propojkami, které existují té síti, že bude mít takové prostředky, že bude umět okamžitě prostředky internetovými směrovat ty toky energií tak, že to vždycky vyjde. Jo? Takhle jenom pro vaše informace, já pracuji v časopise Elektro. V kvantovém čísle, kdybych máte k tomu přístup, no byste se udělal, tak tam o tom vychází dva články, které popisují tuto novou věc, která tady ještě, kterou vy tady ještě nemáte. Tak doporučuju se s tím to je stejně ty sítě, ale že jo, vy to můžete... Jistě, ale že to a vy tam máte ty předpovědi, ale tohle by mělo umět operativně vlastně v čase nula pořád vyrovnávat. Určitě. Já myslím, že to technicky jako je možný. Jo? Já jsem vám slíbil, to jsem zapomněl doříct, o té vlastně organizaci těch sítí v Německu, co dělal ten Fraunhoferův institut, jo, velmi krátce. To byla... To jmenovalo se to Pereme ze slunce. Oni si vybrali konec sítě prostě někde v nějakém regionu a tam těm rodinám řekli, že pakliže budou brát tehdy, když oni jim pošlou na mobil nějaký signál, můžete teď vyprat, nemůžete, můžete vyprat, takže dostanou za tohle, že to oni nějak budou hlídat prostě, dali tam nějaký měřák, až to byl experiment a ty maminky, které jsou doma, jen to jedno, jestli budou prát poledne, tak v poledne, když bylo spoustu fotovoltaiky, šel fotovoltaický proud v té síti, tak oni prali a oni dostali půl euro bonus za to, že prali, když byl fotovoltaický proud v přebytku. Ty se to nechá organizovat velice snadno a jednoduše a bez nějakých velkých investičních nákladů. Takhle něco podobného tady bylo už i za bolševika, takzvané HDO. Hromadné dálkové ovládání. Kdy to oni chtěli? A tady se připojíte, když vy chcete. Já vím. To je rozdíl. Jasně, no, tak to je noční proud, jo, nebo se ní. Dobře. To bylo taky jenom noční, prostě třeba i ve poledne, když se to hodilo. Jasně. S tím se počítá, třeba s plovoucí cenou elektrické energie, to je jedna ze součástí smart grids. Dobře, tak máte ještě někdo nějaké připomínky nebo otázky, případně vás začínáme nabírat zpoždění, tak případně prosím stručně. Ano. Neprobralo se teda ty setrvačníky, ty gyra. Jak to pracuje tady? Vím o jednom systému, který je v tramvajové síti v Žitavě. Jo, a v Americe používají se velký relativně na takový vykrývání těch zbytků jako nedostatků nebo krátkých přebytků v síti. Jo. Třeba v Americe hodně používá. Ale tohle ten síťový systém, ten není v těch tramvajích, to je nebezpečný, jo, protože ta tramvaj může avarovat a pak ten setrvačník vyběhne nebo kvíkáme. Ale je to v kopkách vedle ty tramvajové sítě, je to napojený a když ta tramvaj brzdí, tak se ten setrvačník rozbíhá, protože vyrábí... Těch dopravních prostředků rozumím, ale no. Chápu, jak teda se to užije třeba tomu uskladnění energie v té kinetické energii toho gyra. Jak... Úplně stejně. Úplně stejný. Obrovský, to je obrovský, většinou z kompozitního materiálu, není to z kovu, má to obrovský otáčky. Jsou tam vakuový otáčky, to se dělá ve váku a má takový otáčky, že tam je to takový otáčkami a hmotností. Takže to můžete rozpočít až do bez pevnosti toho materiálu. Jasně, jedna omega, jedna polovina omega, omega kvadrát krát m. Tak aby se dostalo i na další panelisty, třeba můžeme nechat jako na závěr té debaty.